Dámy a pánové, já vás tady vítám v La Fabrice. Já se jmenuji Adam Švejda, jsem z Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy. Dneska to moderovat nebudu, bude to moderovat naše moje kolegyně Karolina Jirkalová. Já jí předám slovo, ona vám představí i hosty. Já jsem jenom chtěl udělat takový trošku shrnutí dnešního dne. My jsme začali už ráno v sále architektů, kam vás tímto všechny zvu, protože do konce roku tam je skvělá výstava o datech. A tam jsme debatovali, byla tam občanská společnost, byli tam developři, byli tam lidé z městských částí a hledali jsme, jak najít ten kompromis mezi těmi třemi hránami toho trojúhelníku. A bylo to, myslím, docela inspirativní, to jsou takové ty obecní řeči. Nicméně myslím si, že to je začátek těch debat, které bychom dál chtěli vést. A já doufám, že budeme vést příštím roce už v informačním centru plánování, který pro vás na IPRu připravujeme. Já ještě tady na začátek bych rád přivítal naše dva milé hosty z Nizozemí, nebo z Holandska. Je to Margaret van der Voude, doufám, to říkám dobře, a Willem Kvekkelboom. I'm sorry, I'm always making mistakes in your names, but don't take it personally. So, oni nás během té debaty, my je pozveme, Karolína, až najde ten úvodní okamžik, až to tady možná bude moc vřít, tak je pozve a oni nějakým způsobem taky řeknou svou zkušenost. Tak to bude během toho, bude to v angličtině a myslím, že by snad s tím neměl být problém. Tak, slovo předávám Karolíně, ona všechno ostatní představí a přeju vám příjemnou zábavu. Dobrý den, já to nebudu dál zdržovat, už jsme se zdrželi dost na začátku. Úplně krátce představím hosty jednoduše. Petr Hlaváček, šéf Institutu plánování a rozvoje hlavního města Prahy, Igor Kovačevič, architekt a zástupce taky občanského sdružení, které může zprostředkovat třeba i komunikaci mezi developery, městy a občany. Dále Jakub Sklenka, developer, Radek Špicár, současný ředitel Aspen institutu, který je spolupořadatelem tohoto večera, a Jaroslav Zima, architekt. Dobrý večer. Já začnu hned první otázkou, která zní: developer u nás má takový špatný zvuk. Čím to je a kdo za to může? Můžou za to jenom developeři, nebo za to můžou novináři, nebo za to můžou politici, nebo všichni, nebo je to nutný výsledek vývoje třeba v těch 90. letech? Zeptám se možná rovnou developera. Dobrý večer. Já jsem tady za toho zlýho developera s tím, že já si nemyslím, že úplně tak developři můžou za všechno špatný a i za to špatný jméno, který mají, protože si úplně nejsem vědomý nějakých jako zásadních chyb, že co developer to chyba mentalita. Trochu si říct, že spousta věcí, které postavili, tak nejsou postavení špatně. A trochu si říct, že ten, kdo o nás nejvíc mluví, že jsme špatní, byť souhlasím s tím, že mnohý občanský sdružení jsou alergickou reakcí na některé chování developerů, tak ten developer je přece jenom člověk, který žije v tomhle městě, chce, aby se rozvíjelo, převážně má k tomu nějaký vztah k tomu městu a je závislý na tom prostředí. A to prostředí do jisté míry představuje pro nás to město. A teď se podívejme zpátky, nebo hodím tu kartu zpátky na to město, jestli město je dobrý partner, který nám dává svými kroky developerskými krásný směr, jak se to má dělat, jestli svojí stabilitou, svojí přípravou, řeknu pravidel hry, nám dává transparentní pravidla hry pro to, aby jsme by mohli dobře fungovat. Takže já si troufnu říct, že jako nechci tady říkat, že jsme všichni svatí, to vůbec ne, developer má samozřejmě svoje máslo na hlavě. Na druhou stranu, tak jak my jsme se učili to naše povolání, tak jiní se učili jiní povolání, politici se učili politikařit a teď jsme jako odsouzení k tomu z toho nějak jako vyjít. A já si troufnu říct, že některé naše projekty mají hlavu a patu a za ně se určitě nestydím. To já si nemůžu. Radek Špicár se hlasím. To, čím si procházeli a prochází developeři
není nic unikátního. Tím si prošli podnikatelé v 90. letech, manažeři chvilku po nich. To znamená, je to tak do jisté míry taky daň za tu dobu a prostředí, ve kterém se pohybujeme. Prostě všechny profese se učí a holt se některé učily v těch 90. letech v tom prostředí, kde etika, právní rámec a regulace asi nefungovaly tak, jak by měly. Ne všichni byli zdrženliví, někteří toho ne, že využívali, ale dokonce zneužívali. To samozřejmě tu nálepku na ty profese dalo, jak už říkám, nejdřív to dalo podnikatelům, potom manažerům, teď jsou to developeři. Je to vývoj, nicméně tak, jak tahle špatná nálepka do jistý míry spadla z podnikatelů, nebo doufám, že padá aspoň, z manažerů, tak si myslím, že tohle čeká i developery, takže je potřeba jenom vydržet. A to, co pomůže, jsou příklady dobré praxe. My známe všichni tisíce příklad špatné praxe právě z těch minulých let, ale jestli něco může pomoct, tak si myslím, že by něco nechci radit. Ale developeři měli dělat, je to, aby začali líp prodávat a intenzivněji příklady dobré praxe. Je jich docela dost. A tohle myslím pomůže. A my všichni, kteří hlavně jsme asi díky médiím ovlivněni těmi příklady špatné praxe z minulosti, bychom jim měli přát, aby ty negativní nálepky z nich co nejdřív spadly, protože když nespadnou a my je budeme kritizovat, tak nakonec za to zaplatíme my sami. To jsem pochopil teďka při zpracování toho strategického rozvojového plánu, kde jsem zjistil, že vás taky potřebujeme pro rozvoj toho města. A že pokud vás tak znechutíme, k čemu se asi teda dostaneme, tak jak jsem třeba zažil já, když jsem se s tou problematikou poslední 2 roky seznamoval, tak nejenom, že za to zaplatíte vy, aby vás to stálo hodně peněz, ale zaplatíme za to taky my, protože budeme žít ve městě, který se bude rozvíjet mnohem méně, než by se slušným developerům pomohlo. Názor architekta. Jaroslav Zima. Tak mě by zajímalo, když se to odlepí z developerů, na koho se to přilepí? Jestli to budou učitelé, lékaři, nebo nějaká jiná profese. A bych teda k tomu chtěl říct, jak já se vlastně na to dívám, kde to mohlo vzniknout. Já si myslím, že prapříčina je v tom nešťastném územním plánování. Vlastně ty developři, tak jak jim velí, řekněme, ta neviditelná ruka trhu, tak se využívaly nějaké nedostatečnosti toho územního plánu. Myslím si, že tam to trošku vzniklo. Zkrátka to politické nastavení to začátku těch 90. let vytvořilo určitou situaci a jasně, myslím si, že spousta z nich se snaží o velice poctivé věci, snaží se stavět vlastně, řekněme, otevřeně informovat vlastně tu společnost, co se chystá a podobně, ale to je potřeba hodnotit ty developery kus od kusu, bych tak řekl. Prostě máme tady stádo a některé kusy jsou zdravé a některé jsou méně zdravé. Takže jako já bych se na to díval trošku ještě tímto pohledem. Není každý developer stejný. A může za to si myslím ta politická situace těch 90. let, protože třeba tady docházelo k nějakému třeba ještě třeba prodej majetku města, prodej majetku státu a dneska vlastně koukáme a sklízíme tuhletu úrodu. A bohužel se některé věci budou třeba napravovat horko těžko. Ale je to trpká zkušenost, ale myslím si, že teď ta doba dospěla k tomu, že je tady snaha prostě něco dělat. A myslím si, že je tady snaha i těch třeba developerů se o těch věcech domlouvat a začít vytvářet to město na základě nějakého konsenzu a nějaké dohody. A to bych s dovolením oceňoval. Tak to něco Petr Hlaváček. Jestli můžu trošku z druhé strany, já se přitom vybavuji takový příběh, který jsem kdysi dávno slyšel, kdy náš spolužák Michal Kohout, nevím, jestli tady náhodou není, kde si příležitost, myslím nějak těsně po revoluci, nebo být ve Španělsku na praxi a byl asi půl roku a on přijel a říkal, v tom Španělsku tenkrát bylo takový období trošku podobný té naší sametovce po tom fašismu. A on říkal, tam vlastně všichni, co jsou účastní toho procesu, se snaží o to, aby to dílo bylo nejlepší. Jo? A my jsme tady měli pocit, a do dneška máme pocit, že architekt je ten, kdo to prostě jako strašně zachraňuje, všichni jako to dělají blbě a spoustu věcí se změnilo, je to lepší. Ale že bychom cítili, že vlastně všichni se snaží o to komplexní dílo, prostě od architekta, města, developera, dodavatele, řemeslníka, tak to teda neprožíváme.
tak já jenom apeluju na tu komplexnost toho procesu, který je vlastně složitý, dlouhý a je v tom jako doslova jako stovky lidí. Jo. A to se určitě nedá hodit ani jako na architekta, ani na politika, ani na toho developera jako odděleně. V tom prostě jsme nějak všichni a dost možná, že i vy v sále. Jo. Igore. Možná ta věc je velmi jednoduchá, protože kdykoliv vlastně něco řešíme, tak bychom si měli jakoby říct, jak se to říká v té hry, rozdat si karty. Že? A rozdávání těch karet je podstatě si pojmenovat, kdo co dělá. Že? A myslím si, že velká podstata toho nedorozumění vlastně, že jako společnost často nechápeme, co je role developera. A role developera není zlepšovat svět, který žijeme. Jeho role je vydělat peníze. A my jako společnost můžeme nastavit pravidla, jak ten svět zlepší. A proto vlastně to je klíčové jako to pochopení. Aby toto fungovalo, musíme pochopit, že ještě za developerem je investor. A vlastně musíme se bavit o struktuře, jak ty investice fungují. A teprve tu chvíli v podstatě můžeme být partnery kolem toho stolu. Radek Špicár říkal, že developeři by měli prodávat ty dobré příklady. Napadá vás nějaký konkrétně dobrý příklad? Protože my všichni si vzpomeneme na tisíce špatných příkladů. Řekněte 1000 špatných příkladů. Řekněte 5. Palác Stromovka. No, nemám s sebou zásobu špatných příkladů, samozřejmě. tak klidně publikum, řekněte nám Business Center. Jaký? Letná Business Center. Zkusme si říct, který vznikly a jsou špatný. Jako, to je, ne, dobrý, ale pojďme si říct, který vznikly a jsou špatný a můžeme se na nich ukázat, že jsou špatný. No, špatný je celá zástavba Karlínského nábřeží, protože to je dělaný naprosto bez nějakého vztahu k té řece. Když se podíváte, jak vzniklo Podolí, jak vypadá Podolí, který má kolem řeky nějaký zázemí, tak tady se prostě to všecko hodí na kraj řeky, jenom aby se vytěžilo území co nejlépe. Souhlasíte, že Karlín je špatně postavené? Zástavba nábřeží v Lidni a v Holešovicích. Je špatně. Ano, vztah města a řeky. Ale já jsem dělala teď ty dobré příklady, protože jestli vás napadá ten dobrý, tak budu ráda. Dobrý je samozřejmě ING, že jo, který dělal Pavel Koch na Smíchově. Proč je dobrý, že? Položme si otázku, proč. Ten postup vlastně, jak ten projekt byl vypořen do začátku jako win-win situace. Znamená, když přišel ING do Prahy, to byla v té době nejmocnější developerská společnost pomalu ve světě, druhá nebo třetí ve světě. Tak oni vlastně namísto toho, aby jakoby investovali hnedka peníze, tak udělali takovou dohodu, teďka nedržte, ty čísla neznám přesně. Ta dohoda byla v podstatě, město patřilo, pozemky patřily městu, my vám zaplatíme, vymýšlím teďka část, 1000 korun za metr čtvereční, ta část. Ve chvíli, když nám vydáte stavební povolení, spočítáme náš profit a v podstatě z našeho profitu vám zaplatíme nějaký procento a vyšlo to nějaký 10 000 korun za metr čtvereční. Takže město vydělalo místo 1000 korun v podstatě 10 000 korun za metr čtvereční. A otázka je, proč to developer dělal. Jednoduše, protože nemusel těch 4-5 let, než to kreslil, vlastně mít půjčený peníze, které mu vydělali. Takže vytváření těch win-win situací v podstatě přináší kvalitní produkt. To je velmi dobře, protože architekty platí tak špatně v těch prvních fázích, aby nemuseli investovat. Ale co se týče teda já se ptám, proč Frank Gehry stavěl v Bilbao na Brownfieldu a proč si musel vyhlídnout u nás situaci, kdy je v pozadí jsou Hradčany. To bylo jasný PR pro tehdy již dosti známého, ale ještě ne světového architekta. Takhle se město nerozvíjí. My tam máme nějakou asambláž těch domů, které jdou prakticky od Národního divadla až k Palackýmu a Jiráskovu mostu a nic by se nestalo, kdyby tam byl ten původní dům, protože v Praze bylo vybombardováno 25 nebo 30 domů a žádný se nepostavil podle toho původního, žádný se neobnovil, i když některé byly výjimečné. Tady prostě není absolutně žádná úcta k tomu dědictví pražskému. Nikdo nechápe, že takovýhle ensembly je lepší zachovat
a moderní stavby dát jako rozvojový projekty někam, kde chceme to území rozvíjet. Já bych dovoleně vrátila slovo tady panelistům a poprosila bych vás, aby jsme se drželi tématu a případně konkrétní příklady nebo vaše názory nechali až na závěr debaty, protože bychom se dostali opravdu hodně daleko. Petr Hlaváček. Já si to s panem kolegou Gebrtem klidně vyměním. Jo, Petr. Já zásadně nejsem na paneli, ale proč? Protože mám tyhle otázky. Já se o to zasadím, abyste v příštím byl. To je prima. Já vám nebudu potom muset klát otázky, proč je na Smíchov City na 20 hektarech 15 000 lidí s hustotou 750 lidí na hektar, což je skutečně něco tak absurdního, že se divím opravdu, že to ještě nikoho netrklo. To jsou věci, to není řešení Smíchova, to není řešení města, to je prodávání developerům rozinek z pražského koláče. Já jsem možná trošku optimističnější než pana Chedega. Ale 750 tam máme, to nebude píšete. A mě to přijde hezký číslo. To je podobně jako Vinohrady mimochodem. Jsme byli v obraze. Vinohrady nemají 750, ale 250, 100, 150, 200. Ale jenom mně přijde... Vy to víte, řekněte, kde jste to slyšela. Tohle my známe, že někdo cituje něco, co neexistuje. Tak já si vždycky v téhle situaci vybavím ten konec toho mimo oblíbeného filmu, kdy visí ten Brianna zpívá, podívej se na život z té lepší stránky. A není to přece tak úplně hrozný. Ne? Máme aspoň jakoby ten Karlín a Smíchov je prostě nějakým způsobem srovnatelný s tím, co se odehrálo někde. Co mně přijde jako problém, jako vážnej, že si myslím, že my nejenom v tom developerství, v architektuře, ale skoro ve všem máme jakoby poměrně slušný jakoby průměr a nemáme vlastně, nebo máme strašně málo excelence a alternativy. Jo. Vlastně mě jako vadí, že vlastně nejsme schopni někde stavět domy, které jsou třeba ne podle norem a jsou trošku alternativní, je to třeba nějaký dostupný bydlení, nebo že skutečně už nemáme ty špičkové výkony. Jo. Ale sám za sebe si myslím, že všechno, co dělal Karlín Group, skoro všechno, co je na tom Smíchově, vlastně z mýho pohledu je docela fajn. Já se zeptám přímo, jak vlastně by bylo ideální nastavit tu rovnováhu mezi tím ziskem developera a veřejným zájmem. Jak to vlastně hledat? Ještě. No, já bych úplně jakoby na rovinu. My jsme jako prošli v období, kdy většina těch developerů a investorů byla normálně regulárně vydírána. Jo. Pokusili jsme se, jako spoustu lidí se pokusilo, aby ty peníze se dostaly do veřejných rozpočtů nebo tam, kam patří. Spoustu těch investorů a spoustu politiků a spoustu architektů na tom prostě pracovalo a úplně se nám to ještě nepodařilo. Jednoduše potřebujeme ty peníze do těch veřejných rozpočtů, potřebujeme v tom veřejném prostoru a to je jakoby ten hlavní úkol. Místo toho musíme prostě se o to nějak pokusit, udělat to, zorganizovat a bude to zábavnější. Pan architekt Gebrce hned hlásí. Třeba pro novou koncertní halu. Na tom Smíchově mohla být nová koncertní hala, mohla tam být nová radnice a najednou je tam místo toho 750 lidí na hektar. Takhle se nedělá město. Pane Gebrce, můžu vás opravdu poprosit, abyste to nechal na závěr? Protože já nechci, abyste tady mluvil pouze vy. Protože na závěr Když tak jenom se vyjádřím těm penězům. Já si nemyslím, že primárně developer kouká jenom na ty peníze a samozřejmě je to naše práce, je to naše podnikání a tak, jak někdo prostě staví domy, někdo jiný dělá zahrady a někdo jiný prostě vyrábí kabelky, tak my prostě stavíme domy. A ta naše, já si troufnu říct, že spousta té negativní nálepky, kterou máme, tak je daná. Já ještě si myslím, že trochu si říct, že je slovo spekulant a pak je slovo developer. To jsou, ne vždycky je to jeden a ten týž, většinou je to nějaký mezičlánek, který je provázaný s tou politikou. A já si trochu říct, že velký problém je u té politiky, že
Praha nemá vizi, nebo aspoň já vizi Prahy moc nevidím. Politici, kteří tam sedějí, ne vždycky tu vizi jsou schopní prezentovat. Politici, se kterými musíme jednat o jakýkoliv věci, tak mnohdy upřednostňují svoje parciální politické zájmy, nemají nějaký, jako řeknu, společenský přesah a funkční přesah, co by tam mělo vzniknout. Přes toho teď, jak bylo zmíněno, vazba mezi developerem a městem. My když koupíme pozemek třeba od restituenta, tak my ho kupujeme jako každý jiný, je to náš pozemek a my na něm něco stavíme. A my v této zemi platíme daně. To znamená, na nás mnohdy je tlačeno jako ještě zaplať křižovatku, ještě zaplať tohle, ještě zaplať tamhleto. Ale prostě ta matematika je hrozně jednoduchá. My většinou pronajímáme nebo prodáváme a víme, co stojí pozemek, za co umíme prodat a za co umíme postavit a pak je tam nějaká nákladová položka peněz a zbytek je zisk. A je to poměrně spočítatelný a doby, kdy developer vydělával 30-40% na nějakém projektu, už jsou dávno pryč. Jo, a dneska každý architekt vám potvrdí, jak jsou tuhý jednání o každou korunu, kolik se zaplatí architektovi, jak jsou tvrdý jednání o každou korunu, kterou se zaplatí stavební firmě. Ten biznis je opravdu poměrně, nemovitosti jsou stabilní prostředí, ale jsou tam poměrně malý výsledky versus to riziko, který tam je. A ta společnost by si měla uvědomit, my se neumíme těšit, my prostě, jakmile vidíme, my jsme závistivý národ, tady každý závidí každému všechno. A když je někde nějaký projekt, tak první věc je, to bude blbý, to bude hrozný, to bude špatný, to někdo ukradl, to někdo zpronevěřil, protože prostě my si rádi čteme ty negativa, my se rádi rochníme prostě v tom blátě. Takže dokud my se nebudeme těšit na ty projekty, nebudeme se těšit na změnu, neuvidíme v tom tu změnu, která zároveň přinese. Jo, já dám příklad, já jsem se kdysi podílel na Centrum Chodov, můžete si o něm myslet každý, co kdo chce, ale Centrum Chodov bylo uprostřed jižního města, kde byla ruina nějakého tehdy společenského domu 9 sil a v té době na Chodově prostě průměrná cena paneláku byla, já nevím, 2 miliony korun. A dostavil se Chodov a průměrná cena paneláku byla 3 miliony korun, myslím panelákovýho bytu. A já jsem přesvědčený, že investicí toho Chodova minimálně prostě to jižní město 2, jeho nejbližší okolí, řádově těch 2000-5000 bytů, každý stoupnul o 10-20% v ceně toho bytu. Jinými slovy, každý vlastník toho bytu dostal od toho developera víceméně zhodnocení. Když jdete ulicí a je tam jeden hezký barák, nebo prostě jsou 3 hezký baráky opravený, tak to motivuje ty ostatní opravovat ty domy. A my jako společnost prostě má to udělat Praha, s ní mají uklízet, já nevím, zase Praha. Sami jsme jako strašně nefér vůči sami sobě a to město je proto takový, jaký je. Já nesouhlasím s tím, že Praha je dneska kdo ví jak krásná, máme starý Hračana, ale kdyby při dnešních pravidlech a dnešním přístupu někdo měl stavět starý Hračana, tak už je v životě nikdy nepostavil. A dneska se staví za Prahou, staví se samý Uhříněvsi a staví se samý Letňany, protože se prostě uprostřed města stavět reálně nedá. Jo, podívejte se, kolik je vydaných stavebních povolení uprostřed Prahy. Nic. To je asi za mě vše. Zaznělo tady Praha nemá vizi. Co na to Radek Špicar nebo Petr Hlaváček? Když jste nás uváděla, jak to vypadalo, že jsem tady jako ředitel jednoho z organizátorů, tak já teda doufám, že se nepletu, že jste se neposadili jenom díky tomu, že to spolu organizujeme. Ale jsem tady aspoň tak trošku, byť co se know-how v oblasti architektury, urbanismu a rozvoje měst týká, tak nemůžu soupeřit s nikým ze spolupanelistů. Ale asi jste mě pozvali kvůli tomu, že se podílím na tvorbě té nové vize s mnoha dalšími kolegy, jako je Ivan Gabal, pan Štěpánek, a pan Kasl a mnoho dalších. My se snažíme s tou vizí přijít, ale musím říct, že to je stuha. Už to trvá až příliš dlouho, ale proč to trvá tak příliš dlouho? Protože samozřejmě corporate governance města, neustále se měnící vedení těch jednotlivých institucí, kterých se to týká, je zničující pro dlouhodobé plánování a tvorbu vůbec nějaké vize. A jenom takový osobní příběh se tady s vámi podělím, protože on je pro to vytváření vize pro Prahu bohužel poměrně relevantní. Já přicházím z trochu jiné oblasti, než moji kolegové, z oblasti biznesu, průmyslu, hospodářské politiky.
A v těch posledních 10-15 letech jsem vlastně byl u všech koncepcí a strategií, které tahle republika se rozhodla vytvořit v oblasti hospodářské politiky. Všechny ty materiály byly schválené vládou, nedokážu si představit už jako důležitější razítko, které na nějaké strategii může být, než je schváleno vládou i s harmonogramem úkoly pro jednotlivé ministerstva a harmonogramem, kdo to mají splnit. A věřte mi nebo ne, že u všech těch 3 materiálů, na kterých jsem se podílel, to skončilo tím razítkem. To znamená, s velkou parádou se ty materiály schválily, strčily se všechny do šuplíku, vyměnila se vláda a první to, co ta nová vláda udělala, je, že začala pracovat na nové strategii. Takhle to bohužel se mi zdá, vypadá i s tou Prahou. A já jsem si vytvořil takovou osobní teorii na základě té skutečně frustrující zkušenosti s tou hospodářskou politikou. Já totiž mám dojem, že my jsme země, kde se 50 let plánovalo po 5 letkách, to znamená, na všechno musel být nějaký plán, na všechno musel být nějaká koncepce, samozřejmě se to nedodržovalo, to znamená, plánování a strategie a vize se totálně zprofanovala. My žijeme prostě v těch posledních 25 letech v situaci, kdy tu první dekádu, já to mám rozložené po dekádách, první dekádu jsme si mysleli, že jakékoliv plánování je vlastně nesmysl. Celkem pochopitelně kvůli tomu, co jsme tady měli a v čem jsme tady žili. Potom jsme po té první dekádě pochopili, že zdroje nejsou neomezené, tak jak nám někteří v určitou chvíli tvrdili, a že když chcete něco dokázat, tak to musíte prostě naplánovat. Musíte si říct, co chcete dělat a ty zdroje na to vynaložit. Takže jsme se dostali do druhé dekády, kdy jsme zjistili, že je potřeba plánovat, je potřeba mít nějakou koncepci, mít nějakou strategii a dokonce jsme se během té dekády naučili psát. Takže my teďka jsme v situaci, kdy už víme, že potřebujeme koncepce, víme, že potřebujeme strategie, už je umíme psát, ale bohužel jsme se dostali do situace, když píšeme tolik, že jako množství koncepcí a strategií, které v tomhle státě funguje úplně neuvěřitelné. Když jsme to ve Svazu průmyslu ráno počítali, máme 120 nejrůznějších koncepcí, strategií, white paperů a tak dále. A nás bohužel ještě čeká 3. dekáda. A to, že ty koncepce a strategie začneme brát konečně vážně a pochopíme, že když už se sepíšou, tak se sepisují od toho, aby jsme je taky naplňovali. A já, když jsem jednal tehdy ještě s primátorem Hudečkem o tom, jestli se budu podílet na zpracování toho strategického rozvojového rámce pro Prahu, tak já jsem říkal, že nechci. Protože si myslím, že to dopadne přesně tak, jako se všemi těmi minulými strategiemi, na kterých jsem pracoval. On mě nakonec přemluvil, já jsem se do toho pustil. A mám za sebou 2 roky práce, nelituju toho, protože jsem se při té práci asi já víc naučil, než jsem tomu materiálu dal, takže pro mě skvělé, ale prostě se obávám, že i tenhle materiál to bude mít těžké. Já si dokážu představit, že bude schválený, myslím si, že je dobrý, skutečně, nejsem úplně objektivní, to asi chápete, ale nechci hodit především svoji práci, ale kolegové odvedli dobrou práci v tom materiálu, myslím, že to je kvalitní materiál. Dokážu si představit, že ho přijme rada, že ho schválí zastupitelstvo, ale obávám se, že ještě nejsme na konci té 3. dekády, to znamená, že nevěřím, že si ho někdo veme a ten to-do list s těmi garanty a těmi harmonogramy prostě začne krok po kroku naplňovat. Prostě tahle kultura nám tady bohužel stále chybí. Já jsem se právě přihlásil dobrovolně. Já jsem si už totiž i v té první dekádě myslel, že se plánovat má. Já jsem totiž zastánce regulačního plánování a územních studií a podobných věcí. Já jsem prostě nikdy nevěřil na tohle, že jakoby, když ponecháme to město jako v plén, že si každý může postavit v tom městě, co chce, že to dobře dopadne. Já jsem byl přesvědčený o tom, že to, co se tady dělo, řekněme, za první republiky, když jsme měli nějakou státní plánovací komisi, která udělala vlastně regulaci celé Velké Prahy, absolutně srozumitelný plán, tam vidíte nakreslený všechny ty bloky, všechny ty vilové čtvrti, ty domečky, kudy vede doprava, kudy vede železnice. To byl plán, kterýmu jsem rozuměl. A vlastně i třeba v té první dekádě, tak jsme se snažili ty věci dělat. Bohužel se jako zvítězili tady, řekněme, jiný názory. A já jsem teď tomu rád, že se třeba začíná hovořit třeba o těch územních studiích, regulačních plánech. A myslím si, že třeba to je nástroj, který vlastně pomůže zmírnit to napětí třeba mezi veřejností a developery. Pokud vlastně ten územní plán, který je takový, řekněme, všeobjímající a kde jsou spousty proklamací a tezí, který je obecný, se nám ho podaří prohloubit ještě v té úrovni územně plánovací dokumentaci, vydiskutovat si takhle vlastně mezi sebou, co je třeba to veřejné prostranství, co je ten veřejný prostor, kudy vlastně má být ta železnice, kde mají být zastávky železnice a co je potom ta konkrétní třeba ta uliční stavební čára, tak prostě těm developerům
bude najednou hej, protože se nebudou zdržovat tady tím marazmem našeho poštěkávání a podobných věcí. Prostě budou postaveni do situace, že si vemou ty svý kalkulačky, projedou si ten projekt a řeknou si, jo, tady mi to funguje. Tady v té regulaci se říká, prostě jasná uliční čára, je tady 6 pater, tohle umím, to mi přinese profit, který si od tohohle pozemku můžu slibovat. A já si myslím, že snad se k tomu nějakým způsobem doprojektujeme. Třeba mi říkal, to je poslední poznámka k tomuhle, Pavel Heninička, to je takový hrozně šikovný vysokánský architekt, tak říkal, že třeba v Polsku taky hovořili o tom, že není možné všechno jako vyrobit všechny ty územní studie a regulační plány. A před 6 lety ve Varšavě přestali tady ty věci vykládat, že to není možné. A dneska mají tady všude nakreslenou tu regulaci. Takže my, když třeba dneska přestaneme říkat, že to není možné, budeme třeba šikovnější než Poláci, tak to třeba za 5 let máme. Nic jiného. Petr Hlaváček. Já radově závidím ten potles. Aby to úplně nezapadlo k tomu strategickému plánu. Nevím, jestli už to funguje, nebo bude fungovat, ale bude web Spolupraze, ne spolupráce, ale Spolupraze.cz. Tam je možný ten materiál připomínkovat. Jo. A já jsem jenom teď ještě poprosil kolegy v tom týmu, jestli by tam hledali vlastně ještě prostor jako takový výkop do těch dalších fází, do těch akčních plánů, aby vlastně jsme tam měli víc jako by ty pražský témata, že ten materiál je asi velmi kvalitní, nebo je velmi kvalitní, ale je jakoby ve velmi obecné rovině. A mně to přišlo, že to je strašně nutné, že se to udělá vlastně takový ideál města, jak by Praha jakoby mohla být jednou, až bude všechno jako šťastný, až bude i pan architekt Gebert šťastný. A pak jsem měl takový sen, v klasické, jak jedu v noci se prochodím a jsem ve Švýcarsku na ETH v pyžamu a teď vlevo sedějí ty profesoři a vpravo sedějí ty studenti, některý znám a já jim jako říkám, že Praha bude jakoby ekologická a smart a vidím, jak se ty obličeje z toho nadšení proměňují do takového pocitu, přijel další idiot z východu. A tak mi přišlo, že máme mít ještě vlastně nějaký jakoby pražský témata. Jedno z nich je takový, že všechny ty data ukazují, že se jako velmi pomalu až na hranici statistické chyby ve všem jako zhoršujeme. Jo? Že to prostě je hrozně málo viditelný, ale že prostě třeba na těch sídlištích jako klesá velmi malinko, neznatelně cena těch nemovitostí. Jo? A může se nám stát ten známý proces té uvařené žáby, jo? Která, když ji hodíte do té horké vody, tak vyskočí a když ji vaříte pomalu, tak prostě se uvaří. A přišlo mi dneska vlastně docela prima, jsem rád, že kolegové z Holandska opět přijeli, zdálo by se, že sem jezdí furt Holanděni a že se nic nestalo. Ale prostě myslím, že každý ten příjezd je prima, protože za první jsou podobní jako my, takový trošku lidový. A potom se netváří, jako že jsou 100krát chytřejší a přitom mají spoustu jako chytřejších řešení. A Margaret by potom možná mohla trošku říct z Harlemu, ne z toho Harlemu, co známe z těch detektivek, ale z toho holandského. A oni mají vlastně jednoduchý princip, že do nějakého roku chtějí mít 0, prostě Carbon City. Jo? Já jsem navrhoval, že bychom mohli mít opačný, že bychom měli jako maximum Carbon City. Že by to vlastně taky byla trefa do černého, ale možná jestli by... A je to vlastně jednoduchý, můžeme s tím třeba nesouhlasit, ale oni se na tom nějak dohodli, mají vlastně nějaký princip, někde možná bude ta prezentace k vidění, to nevím. A vlastně pracují na tom, mají prostě na to nějakou filozofii a vlastně je v tom úplně všechno. Plánování, participace, podpora ekonomiky, já nevím, co všechno ještě u toho sranda. Tak možná, jestli by Margaret k tomu něco trošičku neřekla, že my se tady furt trápíme. Hello, I'm Margreet from the Netherlands. I work at the... Is it working? Yes. Yeah. I'm Margreet from the Netherlands. I work for the municipality of Haarlem.
It's a city more than 10 times smaller than yours, and we don't have that many brown fields to develop, so we took a different goal. We decided that we wanted to be a carbon neutral city by the year 2030. And when I look at all of you, I just counted, you are more than 100 people. You're all smart. There are people here, there are different parties. Believe me, you need all those different interests and background to go also to a next level. Perhaps it's sustainability, perhaps it's being a carbon neutral city in the year 2030. Perhaps it's a different goal. But there are more things than just developments and new developments that you can put your focus on. And I think all of you represent a great power and a great dynamic to make changes. So I would really like to know if that's something you could work with. Já jsem se chtěl zeptat, jestli chcete to přeložit, nebo jestli jste OK v angličtině. Já jsem říkal na začátku v angličtině, tak pokud není nikdo proti, tak bych to asi nechal. Je někdo proti? Můžu to přetlumočit. Chce to někdo přetlumočit? Můžete se mě vychutnat. Ne, to takhle dlouho. OK, více rychle. Děkuji za komplexnější pohled než je náš, jenom developerský. Ale ta diskuze přece jenom dneska měla být o tom developmentu. Já bych se vrátila úplně teďka na zem. Zeptala bych se, asi to většina publika bude znát, ale nevím, jestli v té úplně konkrétnosti. Jaké jsou vlastně dneska reálné nástroje pro koordinaci rozvoje, které město má? S dnešním územním plánem, s dnešními předpisy, teď vlastně těžko říct, které počítat, že dneska platí, ale s dnešním územním plánem a s dnešní legislativou, s dnešním stavebním zákonem a tak dále. Takhle, já si myslím, že to není úplně beznadějný. Mám takovou teorii nejsvětější trojice a ta platí v tom stavebním řádu. Jo. Ta společnost je složitá, má těch trojic jako velké množství a je složitě strukturovaná, ale v tom stavebním řádu všude, kde to nějak funguje, je nějaká kombinace nějakých předpisů, nějakého územního plánu a nějaké autority. Jestli ta autorita je něco jako IPR nebo odbor nebo hlavní architekt, to je jedno, ale nějaká prostě autorita. Když jsme koukali na různý města, vždycky jsou to vlastně takováhle nějaká jakoby trojnožka. A stavební předpisy, tuším, že před 2 hodinama odjeli parníkem do Bruselu, takže to je skvělý. Územní plán, který máme, myslím, že se s ním dá nějak pracovat. Myslím, že se i přes tu bídu dají dělat různé územní studie. Zkoušíme vyvíjet nástroj, který se jmenuje změna územního plánu společně s regulačním plánem, což by mohla být cesta, jak by se vlastně ta obava toho, že se udělá změna územního plánu a pak zůstane jenom barva, nějaký číslo, všechny ty studie, které se schválily, budou vlastně jakoby ztracený. A ten nový územní plán přinese vlastně možnost bohatě pracovat s tou druhou vrstvou plánu. Ať to budou prostě regulační plány, které nahrazují územní rozhodnutí, nebo regulační plány, které nenahrazují územní rozhodnutí nebo ty územní studie. Takže tam mnoho vrstev na to za to neustálý jakoby prokreslování a vylepšování. Vlastně tam bude umožněný Jarda Zebře, jak říkal mě pan architekt Machonin, kdysi architekt umírá s tužkou v ruce. Nebo to říkal náš děkan pan Sedláček, architekt umírá s tužkou v ruce. Takže potřebujeme, si myslím, dodělat ten územní plán, projednávat ho, probírat ho, potřebujeme ty předpisy a potřebujeme jako postupně jako akceptovat určitou jakoby autoritu v tom plánování. A tak to je takový výhled do budoucna. A teď si myslím, že je prostě založený odbor pro podrobnější dokumentace a že se musí hledat cesta, jak se překoná vlastně ta problematičnost toho stávajícího územního plánu, který vlastně to město vidí po parcelkách a po funkcích a nevidí ho vlastně jakoby v těch komplexních souborech.
Jo. Když Jarda Ziba nakreslí nějaký vlastně studii, která by měla směřovat k regulačnímu plánu, tak vlastně skoro nikdy se netrefí do toho plánu. Jo, je tam spoustu věcí, které jakoby vyžadovaly změnu. Jarda Zima. Teď už jsem skoro jako vyvolal. Jako v čem se netrefíme třeba, když jako máme něco kreslit? Vždycky právě, že člověk začíná suplovat takový ten celkový pohled na město, že to není jenom ta jedna parcelka, ale vlastně jako hledáte nějakou souvislost v tom území. A prostě mě vždycky znepokojovalo a znepokojuje mě to furt, že tady v tom městě chybí nějaká autorita. Já bych si přál třeba, aby to byla organizace jménem IPR, která má schopnost prostě posadit za stůl odpovědné složky tohohle města. Tím myslím například TSK, tím myslím železnici, tím myslím dopravní podnik a samozřejmě potom očekávám, že se toho budou účastnit taky, řekněme, různý developerské skupiny, ale že tady je někdo, kdo prostě zastupuje ten veřejný zájem, že má vlastně nad sebou, řekněme, primátorku nebo primátora, ty náměstky pověřený řízením tady ty instituce, ale že se někdo stará cíleně o ten veřejný zájem a že vlastně jako ty organizace podnikají svý kroky v určitý součinnosti. Tohle to mě vždycky znepokojovalo a myslím si, že to je nedostatek našich územních plánů. My jako architekti furt zpochybňujeme, jakože nevíme, jak bude vypadat ten dům v té lokalitě za 5-10 let. My to jako nevíme, ale zeptejte se dopravního inženýra. Ten to prostě ví od roku 75, kudy ta Blanka měla přijet. A mně přijde tohle, že jakoby jsme v něčem hloupí, ta občanská společnost. A jsem vděčný za to, že se konečně začíná něco dít a že se lidi vzpouzejí prostě tady tam řešení. A že očekávají od ty své politické reprezentace, že se bude snažit o to řízení toho města. Takže bych vás poprosil, nepřestávejte, popichujte ty lidi a zajímejte se o věci kolem sebe. Já bych skoro řekl, že jestli někdo chybí Praze, tak to je developer na straně Prahy, který by developoval právě ty veřejné území. Protože ten development není nic jiného než koordinace ostatních profesí. My chceme postavit barák a potřebujeme skoordinovat místo, efektivitu, architekta, peníze, náplň a ten budoucí výnos. A to též vlastně by měla udělat ta Praha. Ta Praha by si měla říct, jak se chce rozvíjet. Měl by tam být někdo, kdo tomu developmentu rozumí, kdo si umí spočítat hodnotu těch nemovitostí, kdo si umí spočítat hodnotu těch nájmů, kdo si umí spočítat hodnotu toho okolí a kdo umí promítnout ty vazby mezi sebe a říct si pro tu danou lokalitu, tohle daný území má takovou a makovou hodnotu, když sem přijde přístavba, vymyslím si bytových baráků, tak to může mít takovou a makový přínos nebo takové zatížení a naopak, když jsme dáme kanceláře, tak to znamená zase něco jiného. Takže na straně města zoufale chybí někdo, kdo by rozuměl developmentu a ten development dělal. A teď ještě té vaší otázce původní, ta zněla, jak může se vlastně nastavit vztah mezi developmentem a obcí, nebo tou samosprávou nějakou. A já řeknu svoji osobní zkušenost, mnohokrát potvrzenou, žádný zákony, žádný materiály vlastně ani tomu městu, ani té obci, ani nikomu jinému žádný prostor nedávají jako formálně. To znamená, funguje to tak, že buď vás někdo skoro až vydírá, že říká, dokud nepodepíšete smlouvu budoucí darovací o převodu komunikace, tak vám nedáme souhlas stanoviska toho daného dotčeného orgánu. A nebo když je osvícený starosta a je gramotný zastupitelstvo, což bohužel teď není jako úplně častý jev, tak se dá lecos domluvit. A já jsem zažil opravdu na spoustě místech spoustu starostů, se kterými šel domluvit, šlo jim vysvětlit, co chceme udělat. Oni řekli, potřebujeme takový a makový dopady to bude mít, potřebujeme je tak a takhle ošetřit a když to ošetříte, tak my ten váš projekt podpoříme. A bylo to na té lidské bázi, že si ten developer toho starosty nebo těch představitelů té obce byl schopen vážit a byl schopen s nima komunikovat. Ale dneska je to poměrně složitý, protože jednak jsou to nestálý prostředí, jednak všichni na sebe dali trestní oznámení, takže všichni pracují pod takovým tlakem a ty úředníci, kteří jsou vlastně vykonavatelé té politické moci, a nenalhávejme si, že by úředníci fungovali samostatně, na magistrátu nikdo už samostatně si nedovolí nic udělat, tak to funguje tak, že protože rada nefunguje, protože nefunguje zastupitelstvo, no tak nefungují ani ty úřady
a je to prostě pad. A my jsme si ten pad vybudovali tou nedůvěrou, skepsí, takže znova, tady paní kolegyně z Holandska krásně bylo na ní vidět, jak má, prosím? Jo, jak má vizi a jak se na něco těší, jak se z něčeho raduje. My potřebujeme, aby naši politici se taky těšili, taky radovali a tu vizi, že bude město 2030 nějak vypadat, tak aby nám ji sdělili. Vy jste ještě neslyšel o tom, že jeden starosta řekl si, když to neumíte jinak přinést nám to Vidělice, tak na tomhle my stavíme, tu důvěru. No promiňte, to hodně máte co dělat, abyste to napravili. And I would come back to what Margaret said. We had today an interesting article in Hospodářské noviny from Tomáš Sedláček. And if it was more important to have democracy of GOP or a general national product, what is more important? To have growing of national gross product, or if we have democracy. And the same is about Prague. The question is, do we want to have profit in Prague, or do we have to want beautiful city? Should we have some heritage here to save? Should we be still an important city for the whole world because we are unique, or should we build new houses everywhere, which will totally destroy today's image? Jeden z bodů, který bude taky na programu, je zapojování občanů do toho procesu. A tady vidíte, že se nám to někdy může i trošku zvednout. Já bych ještě, než zapojíme občany, se dostala k jedné věci, že mám pocit, že u nás trošku zapomínám, že existují i jiné způsoby, jak stavět, než developerské způsoby. A u nás to vůbec nefunguje, na rozdíl od mnoha jiných velkých zemí a měst kolem nás. V čem je ten problém? Proč tady nevznikají kooperace mezi veřejným a soukromým, proč tady nevznikají družstva, proč nejsou investoři, kteří postaví dům, který si nechají a budou ho pronajímat, a ne, že ho rozprodají po bytech. V čem je problém? Já myslím, že to je nějaká práce. Je to prostě nějaká práce. Za první určitě to už tady dneska bylo zmíněné, pořád ještě jsme ve vleku toho, jako že to chceme mít svoje. Jo? A to se teď tak nějak láme. Myslím, že ta mladší generace, že už je z toho venku, jo. Ale potom je to přesně, jak jsem říkal, o té alternativě nebo excelenci. Jo. Ty berlínský Baugruppe jsou vlastně všechny postaveny na principu, že mají garáže. Tam existuje princip, že nemusíte mít a platíte velmi hodně, když stojíte venku na silnici. A jednoduše ty mladí alternativci, ať jsou to hipstři nebo hippíci, se prostě rozhodnou, že prostě budou jezdit na kole nebo vlakem, nebo používat nějakou alternativu a nemají tam ty garáže a prostě jednoduše ušetří 20%. Jo, plus to město podporuje a vyhledává pozemky, dělá na to výběrový řízení a preferuje, když je to takovýto nějaký Baugruppe. V Holandsku je prostě obrovská tradice těch kooperativních způsobů stavění, je to hrozně dlouhodobý a my jsme vlastně na to úplně zapomněli a přitom tady jsou celý čtvrtě postavený vlastně družstevním způsobem nejen za komunismu, ale právě za první republiky. Jo? A k tomu si myslím, že je potřeba vlastně i ta aktivita vlastně těch lidí. Prostě nejenom udělat alternativní kavárnu, to už nám docela jde a je to super. Vážím si každýho, kdo prostě jako podniká nějakým způsobem odvážně a prodává nebo prostě nabízí cokoliv, ať je to tráva nebo kafe. Ale potřebujeme ten přístup i v tom bydlení. Prostě potřebujeme lidi, kteří si řeknou, tak si postavíme dům pro 6 prostě bytů a použijeme vlastně tyhle ty nástroje. Jo? A my se pokusíme při nějaký novele těch PSPček prostě udělat, že nemusí být parkovací místa v domě, protože je to skutečně třeba pro ten Baugruppe systém vlastně stěžejní. Takže alternativa. Já ještě předám tady výbornou příležitost pozvat našeho dalšího hosta z Holandska. Thank you. Do you hear me? Yeah. Okay. I'm listening and I like to ask you a question because this morning and this afternoon we walked around this Igor
And he told me, I don't know if I'm allowed to tell it, but he said we talk a lot, but when we come to deeds, there doesn't happen very much. And now this gentleman here said to me before this meeting, well, this is another meeting and we are good in talking, but we must do something. And now I have learned in my practice in Holland that when you have a very big load and you can't have it on your shoulders, you must make the load a little bit smaller. So maybe it's good not to talk in the first way about a code of ethics for developers or to talk about an urban plan for the whole city of Prague, but to choose one spot, one project in which it's obviously difficult to work in a triangle, in which it's obviously a problem in this city, and to solve only first one problem, and to make rules in that case, and to have the aim to have it solved, let's say, in 1 year. So when you make big loads smaller and you choose your pilots, sometimes it starts a cascade of new developments. So my question is that a way to deal with this question, the questions which are here? Možná na Petra Hlaváčka, jestli existuje něco jako projekt vzorový, kde by fungovala ta komunikace a projednání s veřejností, s developerem, s městem, se všemi. Těším se, takový nějaký uděláme. Já prostě ideální projekt neznám. Já jsem asi 3/4 roku, vlastně nebo půl roku, nebo jak dlouho ředitelem a teď tam přišel druhý hezký projekt. Jo. Takže je to prostě jakoby komplikovaný. Ale a ještě za předcházejícího ředitele Tomáše Ctibora se vlastně udělala soutěž pro developera, který nemá žádné zvučné jméno. Dokonce bych řekl, že jméno Sekera není úplně nějak jako extra dobře zapsáno, ale na základě regulačního plánu, který zpracovali kolegové z A69, vlastně vznikla soutěž na takové jakoby kus městečka. To není regulační plán, to je jenom regulační studie, pozor, bez jakýhokoliv schválení. Čili vy jste jednali na základě neschválených podkladů, jste je prohlásili za regulativu. To nejde. To je obcházení správního řádu. Já to jenom dopovím a pak hned vám dám mikrofon. A vlastně je to takový nějaký pokus, jehož v průběhu vidím různý vady. A vidím vlastně nedokonalost, že se nepodařilo vlastně v tom nějakým způsobem víc komunikovat s veřejností. Ale vidím, že prostě je to nějaký první krůček, na tom projektu dneska pracuje asi 5 architektů, každý z nich mě říká nějaký problémy, ale vzniká tam jakoby kus nějakého města, bude tam kus nějakého parku a známe spoustu vlastně příkladů, který mám nastudovaný z 19. století, který taky vznikly jako podivně a nebyly úplně dokonalý a vlastně dneska tam lidi rádi bydlejí. Takže myslím takový ten první krok, to, co prostě je standard, že ta věc se nějakým způsobem projednává, že je na to nějaká soutěž, že se to nějak komunikuje, to je nějaká jedna cesta. A druhá je to už, já taky vlastně trošku blbnu, že jsem nějaký věci říkal dopoledne, tak nevím, co jsem říkal. A rozjedeme to informační centrum a bude to prostě platforma pro styk vlastně veřejností s developerama. Chceme vlastně tam mít takový jakoby trvalý workshop, kde bychom chtěli, aby ty projekty se představovaly a byla kolem toho nějaká komunikace. Tak to bych viděl nějaký 2 nástroje. Tady je pořád velká touha i z publika mluvit. Já se tady zeptám principiálně na to, jakým způsobem vlastně dělat ty společné schůze nebo společná projednávání mezi developery, veřejností, občanskými sdruženími a městem. Igore. Tak zaprvé
jedna z největších hyb, kterou často děláme, že chceme řešit kosmické problémy, že v podstatě chceme krásnou Prahu, že na tom se všichni shodneme. Nikdo tady neodporuje, že chceme krásnou Prahu. Ale v podstatě pojďme řešit konkrétní věci, pojďme řešit náměstí, pojďme řešit křižovatku nějakou, kterou máme problém a vyhádat se tam v podstatě, najít řešení a pak z toho malého jako zvětšovat ty věci. Že? Protože jakmile si budeme držet těch velkých věcí, tak to k ničemu nevede. My například pracujeme ještě pořád 5 let na pražské magistrále a vlastně s každou politickou reprezentací podepíšeme novou strategii, vyfotíme se, vystupíme médií, v podstatě nic z toho není. Ale já jsem obrovský optimista. Jednoho dne se to stane. Protože já jako občan, který žije tam, a mám know-how jako architekt, v podstatě já to dokážu. A dokážeme všichni vysadit ten jeden strom, přidat jednu lavičku v podstatě před svým barákem a budeme šťastná společnost. To je jednoduchý. Nepotřebujeme řešit kosmické problémy celé Prahy v podstatě, jenom před svým domem. Jaroslav Zima se ještě dlouho hlásí. Jenom k tomu jako poznámka, zasadil se jeden strom, ale v okus dál tak vyrostla betonová bariéra. Jako, jestli jste si nevšimli, jo. To prostě někdo vidí tu magistrálu, řekněme, okem budoucnosti a potom tam někdo tam prý bydlí někde v nějaké vzdálenosti za tou novou betonovou zdí a ten si představuje to město třeba takhle, tu magistrálu. No. Takže jako prostě ano, je potřeba něco dělat. Já bych se teda, myslím si, že jasně, dělat ty malé věci, ale fakt bych se potom poprosil aby jsme se dívali i na to město jako celek, aby jsme fakt měli vůli řešit ty dopravní systémy a podobně. To s tím furt obtěžuju. Každému to připomínám, že mě to přijde strašně důležité tohle. A ještě bych se vrátil k tomu Petrovu příspěvku, který byl před nějakou chvílí, tak vlastně že takový ty cohousingy a takový ty domy, a že hledáme vlastně cestu v té legislativě, aby třeba se nemuseli stavět takové množství parkovacích míst. Já si myslím, že to je prima. Vlastně, že tohleto vlastně otvírá nějaké cesty. Co není prima, je, že to není kde postavit. Jako, to je ta legrace největší, že vlastně všechny ty plochy, kde bych já si představoval, třeba tady ty cohousingové domy a podobně, tak už jsou dávno prostě přeprodaný, zasmlouvaný, jako ty tam budou ležet a my se budeme jenom dívat, jak se s tím plnějí vlastně těma developmentama. To mě přijde trošku smutný, že vlastně tady ta droboučká alternativa vlastně k tomu takovému velkému systému stavění tady nemá vlastně v tom prostoru místo, vlastně v tom, řekněme, v takovém tom širším centru. Dneska, kdybyste řekli, najdu pozemek na takovýhle činžovní dům, kde se nějakých družstevníků třeba 6 rodin nebo 10 rodin, že se domluví, tady si něco postavíme, tak to by mě teda zajímala, ta parcelka, kde pak je. Jo. To bohužel, a v tomhle tomu si myslím, že zase město trošku a stát, že vlastně selhalo v těch 90. letech, že ty věci bohužel byly prodaný, že prostě České dráhy prodávaly bez zájmu vlastně města ty pozemky, prodali je, vlastně ty jsou, už dneska někdo na nich drží takhle nataženou ruku a říká nedám, jo. A bude to vlastně těžké tu situaci zlepšovat, ale třeba se něco stane, třeba se něco bude dít. Jo. Já úplně nesouhlasím s tím, že se nedá postavit 6 bytů dohromady a že se nedá to najít parcelka. Těch je poměrně po Praze dost, ale tady vidíte i v té společnosti, že vždycky nedá se udělat projekt, který by vyhovoval úplně všem a vždycky bude určitá skupina proti. Já si troufnu říct, že ta skupina proti je vždycky poměrně malinká, ale my jako společnost neumíme vygenerovat tu skupinu, která je pro, takže to dopadá tak, že my máme konkrétně teď nějaký projekt někde a reálně vím asi o 20 lidech, kteří jsou proti našemu projektu. Ale jsme uprostřed jižního města, kde žije 80 000 lidí a jsme na stanici, kde denně přestoupí 40 000 lidí a 20 lidí je proti. A co ty ostatní? Ty jsou taky proti, nebo ty nejsou? My máme plný e-mail, kdy už začneme stavět, kdy už se to konečně změní, kdy ten Opatov bude vypadat líp. A furt je hnusnej, furt je to hnusná stanice, furt je to tam ošklivý, je to tam ošklivý od té doby, co někdo postavil to sídliště, nic se tam nezměnilo a těch 20 lidí si pořád říká, zamoříte ovzduší, bude tam hluk, ale jo, to všechno je pravda, ale tam ten hluk dělá dálnice D1, ten neděláme my naším developmentem. Ale nikdo
jako v zásadě není vůle to nějak měnit. Není vůle jako si říct, jako máme demokracii, je tady většina lidí, kteří říká jsme pro, menšina říká, že jsme proti, no tak najdeme nějaký kompromis. A my jako developeri, když si pak nás najdete na našich stránkách, o tom projektu říkáme úplně všechno. Jsme transparentní, všechno říkáme, všechno povídáme, s lidma jsme schůzovali 20krát. Zažili jsme, máme stanoviska nejdřív z Urmu kladný, pak nejdřív udělejte podle územního plánu, pak podle konceptu, pak zpátky podle územního plánu, teď podle metropolitního plánu. My furt jenom projektujeme podle nějakých plánů, ale nikam to nevede. Jo? Takže sami si musíme říct, jestli tohle je ta cesta, jako kam chceme jít. Napadá vás nějaké řešení? Jakým způsobem to teda skoordinovat, protože vypustit je z toho řízení prostě není možné. Ne, já spousta těch lidí, kteří jsou dneska proti nám, tak já si s ním tykám a oni nejsou proti nám, protože jsou proti nám, ale oni jsou proti nám, protože jsme jediný projekt, který je tam viditelný a je v zásadě skrz nás si zahřejou nějakou politickou polívčičku. A já tvrdím, že je hrozná nezodpovědnost mnohých politiků, a dneska to vidíme na tom magistrátu, že se prostě přepřahají zprava doleva a zleva doprava. Ale to město chřadne a ta Praha je jaká je. Jako kdo z vás chodí po Václaváku, teď je to prostě nejhnusnější náměstí, který kdo kdy viděl. Tam je víc fetek než normálních lidí. A my máme uprostřed hlavního města, na který jsme tak strašně pyšní, prostě odporný náměstí, kde já se jako štítím jít s dětma. A než se jako probereme a začneme s tím něco dělat, dneska každý náměstí v Karlíně nebo v každý malým takovýmhle jako části, tak je daleko hezčí. Věci. Kam chcete jít, jako když ještě hovoříte, tak to nějak jako dotlačte do nějaký pointy. Zatím tohle my vždycky víme, že Václavák je jaký Václavák a tak dále. Tak já se o pointu starám na naší straně, na našem projektu, dělám pro to první, poslední, víc pro to dělat nemůžu. Já jako za sebe si myslím, že mám čistý svědomí, udělali jsme spousta návrhů, projednali jsme to, kde se dalo, ale my nemáme ani negativní stanoviska, my nemáme žádný stanoviska. Jo? A pak my jako developer už víc udělat nemůžeme. My teď musíme čekat, až ta společnost projde nějakou obrodou, bude tam nějaký gramotný zastupitelstvo, který pochopí, že nemůžou řešit, tak jak tady bylo řečeno, celý územní plán všude a všelijak a začne řešit konkrétní projekty. Bude jasná věc, že chceme to město buď zahustit nebo nezahustit a buď chceme zastavět parcely, které jsou u meter, nebo nechceme zastavět. A pak se najde na tom IPRu ten developer, který řekne, hele, tak tady si posadím starostu, tady si posadím Stropnického, tamhle si posadím toho a nevyjdem z té místnosti, dokud se nedohodne. A bohužel každý bude muset udělat ústupek. Ale dnešní politika je postavená na bázi, dokud nebude splněna poslední limita nebo poslední podmínka člověka, který získal nejméně procent hlasů, ale je součástí nějaké koalice, tak do té doby není spokojenost. Vy jste chtěli spravit ten Václavák, že tam pošle policajti a během ty dílery, nebo tam chcete postavit 20 nových domů? Já jsem tomu rozuměl tak, že jako developer myslíte na ty domy. Já na ty domy myslím. My máme na Václaváku srovnosti asi 2 domy. A já jsem přesvědčený, že to, co dělal pan Cígler s Václavákem, jako jsou správné myšlenky. A mně přijde, že pustit, jako propojit, udělat dohle v té spodní části Václavského náměstí parkování, který bude tam někde podzemí, je asi nutný, protože bez toho to nebude fungovat. Neslyšel jste o anglickým předměstí, který se jmenuje Canary Wharf, kde jsou nejvyšší banky, 30-40 pater, nejlépe placení manažeři a kolik je tam aut? Žádné. Tam nesmějí auta. A vy je chcete hnát do Prahy? Praha nepotřebuje auta, Praha potřebuje být bez aut. Já ještě vás přeruším, dám naposled slovo Petru Hlaváčkovi a potom ještě poprosím, jestli by naši holandští hosté něco neřekli, co je napadlo během té naší diskuze, v čím by nám mohli třeba prospět. A potom nechám nějaký čas i publiku, ale prosím vás jenom k tomu, abyste komunikovali s našimi hosty a ne, aby tady vznikla nějaká hádka. Děkuji. Můžeme mít hádku, to je židovská škola, to je největší procento Nobelových cen na počet obyvatel. Židovská škola funguje, čili klidně hádka. Já jsem chtěl jenom 2 věci uklidnit s tím Václavákem. Je na to pracovní skupina, strašně těžce se to prostě komunikuje. Stará se o to osobně paní primátorka, je to složitý, už od primátora Hudečka je tam složitý vztah s Prahou 1. Jedno ze základních témat je to parkoviště nebo ne. My říkáme společně s památkovou ochranou ne, někdo jiný zase říká ano.
ale vychází se z toho projektu vítězného Jakuba Zieglera a věřím tomu, že se to v nějaký dohledné době stane. Čili jenom není to jako, že se o to nikdo nestará. Adam Gebrián měl geniální nápad, kupme tam 1000 židlí z IKEA a minimálně se stane to, že vybavíme 1000 domácností. Takže nejhorším se stane to, že vybavíme prostě. Takže se na tom pracuje, takže jsme nebyli úplně zoufalí. Ale ještě chci úplně jako malou věc, aby jsme nepropadli úplným zoufalství s tou kvalitou. Tady padaly různý budovy, kvadry a podobně. Já jsem promoval v roce 85 s Jardou, nevím, jestli to doplní Jardo, my jsme toho Karla Pragera úplně nenáviděli. Nám to přišlo, že nemůže být nic hnusnější. Vladimír 518 o tom pořádá teď rozhlasový pořady, Igor o tom napsal knížku. Pan profesor Šík přijel se studentama a teď se šli podívat jenom na dostavbu Národního divadla. Vůbec se nezajímaly ty památky, protože ty Švýcaři prostě jsou na ty staré věci trošku jako opatrní. Takže jenom jsem chtěl říct, mějme trošku jako otevřenou mysl. Vůbec nemůžeme vyloučit, že prostě Quadrio se prostě bude za 20 let líbit švýcarským studentům, takže buďme prostě opatrní, opravdu jsme Karla Pragera z duše nenáviděli. Mysleli jsme si, že to je bolševik, to, že to je antikomunista, jsme se dozvěděli, když umřel z paměti. Takže tak. Teda já jsem se cítil skoro vyvolán, takže dovolím se zareagovat, protože jasně, Karel Prager byl pro nás tenkrát trošku jako rudý hadr na mladé bíčky, ale teď třeba zase na starého býka je prostě na mě to vynášení Karla Pragera prostě jako řekněme do nebeských výšin. Já chápu, proč ho lidi mají rádi. Vlastně dneska už si taky uvědomují třeba hodnotu těch baráků. Já už bych je vlastně taky prohlásil to Národní divadlo nebo Makrokoule za vlastně i parlament, za kulturní památky. Já si myslím, že tady ty věci mají zůstat stát a že mají navíc zůstat stát úplně intaktní, protože ten parlament, když se vykuchá a udělá se tam muzeum, pověsí se tam další velryba, to z toho bude taková blbost vlastně z té věci. A to teď se chystá třeba s novou scénou. Jestli se tohle stane, tak to bude hrozný omyl. Prostě tohleto. A je jenom proč ho nemám rád dnes Karla Pragera? Kdybyste viděli jeho urbanismy, ten člověk byl absolutně nemilosrdný k městu. Jemu to bylo úplně lhostejný, nějaký barák, nějaký 19. století, prostě nějaký 20. 30. leta. To byl prostě pro něj stejný šunt, který byl určený ke zboření. A to třeba na to upozorňuji, že v tomhle byl možná pro mě moc velký vizionář. Ten normálně, od něj jsou ty, jak se boural Žižkov, tak on měl navržený zbourání Smíchova. To prostě byla normálně plošná asanace. Šup, šup, že se mu tam podařilo postavit jenom ten hvězdolet té banky. To je prostě, že bolševik na to neměl sílu, ale takových, nevím, jak bych to řekl slušně, takových věcí byl úplně ten Smíchov zaplněný v tom jeho plánu. To byla hrůza. Prostě plzeňský údolí, to byly takový monstra, tam stály jako do těch svahů, jo. Proto já říkám, že jako urbanista stál za prd, jako architekt potvrzuje jeho kvality dneska. Nemůžu nic dělat. A jestli Quadrio bude za 20 let centrem obdivu prostě jako švýcarských turistů, tak zaplať pámu, že sem budou jezdit švýcarský turisti, těm čínským, jo. Já poprosím, jestli vaše místo ještě něco chtějí říct. Just waiting for the translation to come through. What I would like to add is that I think from this day I really can get a great sense of how much you care for this city. It's a beautiful city. That you all are talking about quality and how to have the most quality in this city. And we also got that you really like talking about it, but then I'm very curious, what would be your next step? What would tomorrow be different for either the panelists or perhaps even from you? What would the small things be that you could actually do tomorrow or the day after? What would change it all? Well, I have a rather earthly question or thing to say. I think that's how it is in Holland.
there's only a possibility of a good relationship between the three parties, the residents and local government, local authority and developers, when there is a strong public authority. It starts with a strong public authority. That's your part. And I think all the parties need that. And I agree with Margrethe that the energy here, you feel it, and the discussions should go between the residents and the developers and the local authority. That's okay. So maybe you don't know how much you already have achieved and how much you have already in this city. That's, I think, what we both are telling you. That's it. Okay. Thank you. Petře. Já jsem chtěl vtipně odpovědět na tu otázku Margrethe, že se radši hodím zítra v Marot, ale pak jsem si vzpomněl, že garantuju kurz City Development, musím uvést Chipa Kejna, což je americký architekt a český developer, který dělal vlastně to náměstí v Břežanech s panem starostou Michalíkem, což je jeden z nejlepších vlastně developmentů jako v Čechách. Chip je Američan, mluví česky, je to architekt a zítra přednáší 10 hodin na fakultě architektury vpravo ve Skleníku. Všechny vás tam zvu, možná trošku před 10, tak přijďte trošku dřív, ať to stihnete. Já možno taky odpovím na tu otázku. Já zítra například jdu na schůzku na Praha 4, kde budu jako občanské sdružení jako jednat s politikami ohledně magistrály. A vlastně to je právě taková ta zajímavá práce, že trošku jako občanské sdružení dublujeme něco, co nebo v budoucnu bude dělat jako ITER, že? Nebo to, o čem mělo by to dělat město. Že? Ale vlastně je příjemný, jako, že dobré věci se rodí jenom, když jste nespokojení, podle mě. Jako dobré věci se nerodí. Takže v podstatě použijeme tu našu nespokojenost tomu, aby jsme něco tvořili a ne aby jsme něco bourali. To je jako v podstatě asi nejpodstatnější odpíst dneška. Jestli ještě někdo chce sdělit, co bude dělat zítra, máte možnost. Jinak dám tady slovo pánovi v první řadě, který se dlouho hlásí. No, jak to teklo, tak těch poznámek by bylo víc, ale chtěl jsem navázat na pana architekta Hlaváčka, protože tady mám poznámku už asi 10 minut pana architekta Kejna, který kdy v 91. možná 2. nevím, udělal velkou přednášku 8dílnou o developerství a do Prahy tehdy ještě nemluvil česky. A tu jsem nechal tehdy přeložit a v podstatě to zůstalo samizdatem. Já to říkám, protože to je kolik? Čtvrtstoletí skoro ztraceného času. K tomu, my jsem jako, bojím se, že sem opět budeme za rok, za 2, za 4, vždycky sem pozveme pár holandských přátel a oni nám sem k tomu něco řeknou. Já jsem chtěl poděkovat panu architektu Zimovi, že zmínil tu samozřejmost. Mám doma, jak se dělá urbanismus, asi z roku 53, dělali to ještě ty starý předváleční strejcové, je to teda za bolševika, je to výborný. Je to poklad, ta knížka, vám ji rád počím, protože si můžeme vzájemně doplnit, oba budeme cítit to samý. Ale teď vážně, prosím vás pěkně, vy jste tady teď řekli před chviličkou velice vážnou věc, že by tady byl jakýsi deus ex machina, když tady říkáte, že by měl někdo dávat dohromady pražský podniky a tak dále. Teď my tady přece máme výbory a odbory magistrátu a vidím, že tady není nějaká analýza, jak je možný, že to nefunguje. A máte za to, že ten jaksi novej, jaksi super úřad, který na jedné straně bude dělat vizi Prahy a tak dále, kudy bude TŽV a nepůjde TŽV a současně bude on, který bude dávat dohromady, z jakého titulu, s jakou mírou moci bude dávat dohromady pražské podniky. Já jsem tomu nepochopil a zároveň říkám, že to je v podstatě takový špatný side dish toho, že nefunguje ta řádná, jakýsi pokus o nějaký úhybný krok, nefunguje ten řádný mechanismus. Takže to je k tomu, prosím, pane architekte Zimo, jak jsem vám teď před chvíličkou, jak si souhlasil jo, v tom návratu k té normálnosti.
tak velice nesouhlasím se slovem zapojování. Já vám to řeknu, můj první strategický plán jsem udělal v 50 000 městě, starosta mi dal dohromady místní VIP, ty se ukázaly být nepoužitelný. A já jsem začal pracovat s místními potížisty a těmi lidmi, kteří běžně dělali takový ty dopisy radnici. S těma lidmi se udělali týmy, pracovalo se 300 lidí, šlo do divadla a Ivan Klicka, bratři sedláci, Ivan Dejmal a 2 sociologové jsme udělali vynikající strategický plán. A to říkám vynikající, protože i s jeho vadama, o kterých vím. A říkám to, protože nějakých 5 let poté, tohle byla polovina 90. let, začali nevládkoví, prostě tyhle ty zmetkové, začít mluvit o zapojování. Jakmile někdo se mnou mluví o zapojování, tak mi automaticky dává jaksi najevo svoji nadřazenost. Já necítím potřebu být zapojován. Já cítím potřebu být součástí struktury, ale nenechám se zapojovat. Já nevím, jestli jste i vy, pane architekte, tady před chvíličkou, vy si to neuvědomujete. Dobře, ale vy jste vlastně před chvíličkou dal vlastně najevo, že vy už jste ti bozy, kteří nás berou na vědomí. Takhle to nepůjde. Jo, ta holandská společnost, prostě, proč to je win to win v Holandsku? Protože to území je proplánovaný. Čím víc plánuje, říkají, to území zraje jak starý víno a potom tam jde ten developer a v podstatě to je win-win, jo? Ale má to nějaký proces. A to říkám taky, protože tady bylo zcela chybně řečeno, že už není místo pro co jste tady říkali, nějaký ty kolektivní takhle. Zrovna to Holandsko, to je prostě území, kde nikdy nebylo v podstatě volné místo, kromě poldrů, se vždycky šlo do stávající struktury, to znamená, musel být nějaký mechanismus inovovat tu strukturu a jít tam s nějakou novou, s něčím novým. Takže ten nářek tady, že v Praze není místo, že všechno je schoupený, ten není na místě. Jo, takže to je jenom, jak si víc o tom, jak si to děkuju všecko. Já mám takový dotaz do Dobrý den, Viktor. Mám dotaz. Nemám to musím božství nějak odpovědět, nebo ne? Mám dotaz. Jestli jsem nebyl náhodou vyvolaný. Mám dotaz na vás. Chci se zeptat takovou maličkost. Když teď jsem byl nedávno v Miláně ve Vídni, prosím vás, ta regulace reklamy na fasádách v centru města, to je taková maličkost, to byste mohli začít. Jo, to pokud neuděláte, tak vám neuvěří. Jediný slovo, to je to nejmenší, jde to. Všichni tvrdí, že není možné regulovat, jde to. Jde to ve Znojmě, jde to ve Vídni, jde to v Berlíně, jde to v Miláně, všude, tak prosím vás, když se s tím bude dělat. Děkuji. To je tak dlouhou verzi nebo krátkou? No, to je jedno, ale něco, co funguje. Ale takhle, já jsem taky byl vlastně hrozně překvapený, že to Miláno, který je známý vlastně určitou jakoby vizuální kulturou, je úplně vlastně jakoby bez těch reklam. A my jsme se o to prostě nejenom tady my 5 bohů, ale prostě spoustu dalších polobohů a malých bůžek. My jsme se o to pokusili a ovlivnilo to volby. Jo, ovlivnilo to volby. A popravdě řečeno, stálo to aspoň částečně za probléma této koalice, nechci to rozebírat, všichni to znáte. A ten pokus prostě proběh, teď je tam vlastně nějaký velmi kompromisní návrh, ale v okamžiku, kdy ty předpisy už budou fungovat, tak se budou jenom novelizovat a ta věc prostě pomalu bude dál. My jsme prostě nebyli, tomu se věnovalo 400 lidí, nebo to jsme nebyli nějaký, spoustu lidí tomu fandilo. Ta věc se nepodařila projednat v tom komplexu. A je to prostě velký poučení. Musíme prostě postupovat jako po schodech a brát malý vítězství za velký. Musím říct, že se to lepší. Ze Staromáku do Karlovy ulice jsem byl překvapený, že mnoho těch obchodů už nemá ty výkladce, nemá je ven do ulice, jsou schovaný uvnitř. Fasády jsou víceméně relativně lepší, mnohem. Že na ten generální předpis prostě neprošel v té původní dikci, ale vydržte. Mějte trošku trpělivost s náma. Na tom Olympu to vůbec není jednoduché. Další dotaz času. No, já budu mluvit nahlas.
Patrik, já jsem také jenom občan. Chtěl bych se jenom... Kdo organizoval tuto debatu, která měla být jaksi průhelník mezi městem, nevím, co je to město teda, jestli architekti myslí, že město jsou domy, já si myslím, že jsou to spíš lidi, ale dobře, developery, ty tady vidím, i jejich jako v podstatě developery jako architekt vlastně pro ně pracuje, takže to tak neberu jako občany. Občani teda tady sedí, ale nevidím toto město. Pokud by někdo měl mluvit za město, tak to jsou asi politici. A dost se jako divím, že a tady nikdo není, za B, že všechnu vinu jste nehodili na ně, protože tam ta vina skutečně je. Tenhle ten trojúhelník může řešit, ten je řešitelný, to není žádný bermudský trojúhelník. Tomu se říká prostě pravidla hry, neboli ve společnosti zákony. Takže pokud jsou špatní a pokud nikdo nedohlíží na jejich aplikací, tak to prostě nefunguje. Takže to je tato věc. Nebudu mluvit už o detailech jako Smíchovský nádraží a tak dále, to bychom tady byli asi do rána. Děkuji. Odpověď poprosím. Já si odpovím za organizátory, jestli se mi podaří uzmout mikrofon. Politiky jsme nezvali, protože současná situace je taková, jaká je, a my jsme tu debatu nechtěli politizovat. Pokud se ptáte na to, kdo je tady za město, tak za město je tady ředitel Institutu plánování rozvoje hlavního města Prahy. Jo? Tak to je na vaši otázku. A myslím si, že to je asi jasný. Doufám, že jsem to všechno. Já jenom odpovím, proč neházejme spinu na politiky, protože tady nejsou. A takhle se máme hovat, protože kdyby tady byli, tak jsme házeli spinu na ně, protože tady nejsou, tak je respektujeme. A myslím, že toto je jako jedno z základních pravidel. To není odpověď, to není odpověď. Toto je odpověď. Ty politiky jsme si tam zvolili my, to znamená, ta odpovědnost je furt zpátky na nás. My dokud jako společnost budeme volit, jak volíme, respektive nebudeme volit, tak to dopadne, jak to je. Jako procento lidí, který volilo na jednotlivých městských částech, je hrozně malý versus jak to dopadlo. Já jenom, jestli můžu malinko, já když jsem jako se hlásil na toho ředitele, tak jsem jako vůbec nechtěl, a myslel jsem si taky, že ty politici jsou prostě hrozný a tak. A mám prostě za toho půl roku nebo trošku 30 roku takovou zkušenost, že i ty, který považujete za úplně nejhorší, nějakým způsobem pracují a přemýšlejí a že to je všechno trošku složitější. Ale hlavně, to je moje nejzásadnější poučení, všichni jsou a zároveň i my s nimi společně v kleci kombinace územně správního dělení a volebního systému. A je to 6 let nazpátek, v Německu udělali změnu, je tam přímo volený starosta 8leté období. A nechci říct, že to má být takhle, protože se nám bohužel nedaří přenášet ty německé metody a někdy je to i dobře. Ale je to něco, co nemá řešení jenom v tom, že budete volit správně a že tam budou jenom slušní lidi. Je to skutečně jako matrix, který je velmi komplikovaný. A přišel čas, který je zřejmý, doufám všem, že se ta věc musí nějak přenastavit a musí se přenastavit co nejvíc zodpovědně a prostě správně, stejně jako to udělali v tom Německu. Tak to je moje poučení, které jsem dřív nad tím tak nepřemýšlel a teď to prostě zcela zřetelně vidím. Jo, je to kombinace územně správního dělení a volebního systému. Prosím, tady pánové, ještě jednou. Někdo jiný ještě? Tamhle pracovat jsem ještě nedostal slovo. Skalický Praha, dobrý večer. Já bych si dovolil ještě reagovat na to, jak tady bylo řečeno, že nebyli pozváni politici. Já to chápu, že nebyli pozváni. Na druhou stranu, veškerá ta debata, která se tady vede, tak podle mě stojí na dvou základních principech, který ta současná politická situace má. První je v tuto chvíli naprosto bezbřehý aktivismus, který prostě existuje, nemá se o něm nemluvit, je tady, volby to jasně ukázaly. Na Praze 5 například, pokud já pocházím, tak
strana zelených a hnutí proti výstavě Prokopáku, kde se stavět nemá, tak získali dvakrát tolik než standardní strany, jako je třeba ODS nebo ČSSD. Čili to je jasná ukázka toho, jak dneska lidé volí. A druhá věc je, že developeři v podstatě se skovali a říkají, dobře, my nemůžeme v tuto chvíli komunikovat. Já si myslím, že tady je prostě základní problém v tom, že nedělají PR a chápu, proč ho nedělají, ale na druhou stranu, když ho začnou dělat a budou například říkat, dneska jsem mluvil s jedním generálním ředitelem velké developerské firmy, a ten říkal, my nepůjdeme do asociace developerů otevřeně, nebudeme skovaný pod hospodářskou komorou, že kamkoliv půjdeme, tak prostě dostaneme za uši. Já si myslím, že dokud ta debata nebude prostě tak, že se budou politici konfrontovat s tím, jak postupují a jak mluví a jak prostě prezentují svoje názory. Já budu teďka velice otevřený, my jsme pořádali pro pana Matěje Stropnická, teďka se nechci hořit po někom, kdo už to nemá na starost, ale pořádali jsme takovou roučou po Praze 5 a on prostě v klidu prohlásil u Valtrovky, tady vedle mě sedí zrovna ředitel Penty, tak prohlásil, no prostě radická rádia se nepostaví a byty nejsou potřeba, nic není potřeba, je to jeho názor, ale nevšiml jsem si, že by byl prostě tento názor nějak otevřeně konfrontován. Já například si myslím, že 90% lidí chápe, že radická rádia prostě není takhle zadržitelná, že se prostě postavit má. Na druhou stranu to neudělají v tuto chvíli, podle mého názoru, nebo neudělá to nikdo jiný, nebo neměl by to udělat nikdo jiný, než právě ti, kteří tady sedí. Budou-li chtít, musí uchopit PR vlastních aktivit a musí prostě říct, že neudržitelný rozvoj, který dneska prostě je základem všeho, prostě se dneska nemůže nic dělat a víme to, tak prostě nestane-li se obecným tématem a nebude-li do dalších nebo ještě dalších voleb prostě tématem, které bude veřejně prezentovatelné a budou politici konfrontováni s tím, aby ten názor prostě představili a mluvili o něm. A nebude-li PR developmentu takové, aby bylo otevřené, aby prostě developer byl schopen obhajovat svůj postup, tak se obávám, že po dalších volbách budeme ve stejné situaci a developer bude považováno za slovo, které i sám developer se bojí vyslovit. Pane Skalenský, jak se vám pracovalo se starostou Jančíkem na 500? Na to odpovím potom osobně. Kdo ještě nemluvil? Aby si pořídil ochránku. Dobrý večer, Rachedy. Mě zajímalo, jsem přišel sem, že mě zajímala ta otázka toho trojúhelníka. Proč je ten konflikt? Jenom asi úplně tady ví, že v jiných zemích nebo v jiných měst, tak ten problém vůbec není, protože jsou tak jasně regulativní plány, jak se tady bavil pan architekt, že vůbec nikdo nenapadá developři, protože ty víceméně kupují pozemky, kde jsou jasný pravidla, co se má postavit, co se má, jak to má být vysoký a nikdo se prostě nepovažuje za špatný lidi, protože nakonec je to jenom takový finanční materiál, je to ekonomický jako hráč, jako ten developer, není to vůbec ten, který by rozhodnul o města. Tam rozhodují organizace jako IPR a já se ptám teda vám, pane ředitel, jestli vy věříte, že zrovna plánování a regulační plány v Praze jsou to řešení. A samozřejmě víme všichni, že to je dlouhodobá práce, je to určitě 5-6 let práce minimálně, ale jestli tomu věříte, že tohle by bylo to řešení, a samozřejmě 5-6 let práce, intenzivní spolupráce s občanama, workshopy a takový, ale jestli si myslíte, že to je cesta. Tohle si trošku čekal u té dnešní debaty. Já jsem právě myslel, že o tom celou dobu mluvím, ale vylepším se. Takhle, já věřím, jo. A věřím i tomu, že prostě tu věc můžeme nějak jako zkomunikovat, že to prostě zvládneme, jo. Hodně mě inspirují kolegové z Vídně, kteří říkají, nebo jsme měli jako seminář, podobně jako s kolegy z Holandska, a po 2 hodinách oni říkali, proboha, vy mluvíte ale o těch regulačních plánech, který my už neděláme. Takový ty pevný, prostě, kde je všechno jasně určený a kde se čeká, kde se vlastně vnímá vlastně ten plán jako ta hmota, omezení té hmoty. Jo? A vlastně, když jsme se o tom bavili, tak jsme došli k tomu, že my musíme hlavně bránit ten prázdný prostor, že to je ten náš úkol, že vlastně v hlavním úkolem je bránit to prázdno. Jo? A v druhé větě oni vlastně propagují něco, čemu říkají kooperativní plány. A to jsou vlastně plány, které se komunikují mezi vlastně tím městem, který to modeluje a řídí, investorem, developerem, jakkoliv to nazvem, architektem a vlastně obyvateli
nechci říct prostě aktivisty, ale prostě těmi lidmi, kterým to leží na srdci. Jo? A dojde k nějaké dohodě a ta dohoda platí třeba 5 let, protože ta věc je dneska typologicky velmi složitá. Hotel oproti 19. století má jiný travej, jiný prostě sekce, jinak vysoký, má trošku jiný příjezdy, bytovka a podobně. Každá vlastně mění se to město v tom, že chceme i nějakou výrobu ve městě, jo? Něco, co vlastně i podporuje, aby jsme uměli třeba čistou výrobu mít přímo třeba v obytných zónách. Jo? A vytvoří se vlastně jakýsi dohodnutý plán. Jo? A my na to vlastně moc nemáme názor, chci to prostě nějakým způsobem zkusit, je to někde mezi workshopem, soutěží, nějakou jakoby prací a ten název kooperativní plán se mi prostě líbí, protože vlastně mluví o určitý dynamice té doby. Jo? Že vlastně, když se udělá nějaký regulační plán v roce 1820, tak ta pravděpodobnost, že bude platit v roce 1860, byla strašně veliká. Jo? Protože prostě platil podélný nosný systém a tak dále, tak dále. Jo? Společnost se rozvíjela nějakým způsobem jakoby postupně. Takže to je za mě, určitě si to chceme, nebo se k tomu hlásíme. Jo? Ale je těch území strašně moc, bude se muset hledat různý nástroje, budou muset něco dělat městské části, bude se to prostě muset nějakým způsobem dohodnout. A jestli další věci věřím, takže ten metropolitní plán vlastně je takovou strukturou, která dává možnost do toho vkládat ty podrobnější věci. To si myslím, že je jeho největší výhoda. Takže věřím. To je docela dobrý závěr. Já se omlouvám, ale nemůžu dát už slovo vůbec nikomu, protože tady mám strašné značky ze zákulisí, že musíme opravdu končit, protože jsme v 8 hodin a to už jsme překročili dávno. Takže já všem děkuju, že jste přišli a poslouchali a reagovali a přeju hezký zbytek večera.